Fokus Jeruzalém. Televizní magazín z Izraele. Ocelování mořské vody. Největší zařízení na světě tohoto typu. S kapacitou 624 tisíc kubíků za den je ocelovací zařízení mořské vody Sorek největším na světě. Ocelovací stanice na jihu od Tel Avivu tak výrazně přispívá k řešení problémů suchopáru ve svaté zemi. Na počátku našeho tisíciletí měl Izrael po letitém období sucha velké problémy se zásobováním pitnou vodou. Krize vyvrcholila v roce 2008. Hladina izraelských zásobáren vody, především jezera Genezareckého na severu země, hrozivě klesala. Jordán si bublal jako malý potůček. Voda se musela racionalizovat a zároveň byl vytvořen nový plán pro celé vodohospodářství. Bude se investovat do ocelování mořské vody. Dnes pochází 80% pitné vody v Izraeli ze Středozemního moře. Ze 12 největších ocelovacích zařízení ve světě se nachází 5 v Izraeli. Stanice Sorek byla uvedena do provozu v roce 2013. Zařízení si právě prohlíží mezinárodní skupina. Zájem o tuto technologii je obrovský. Sorek může zásobovat pitnou vodou více než 2 miliony lidí. 7 pump odebírá z mořské hlubiny 54 tisíc krychlových metrů vody za hodinu. Ta je vedena mořem potrubím o délce 14 metrů a podzemím v hloubce 15 metrů. Voda zbavená mořských řas a živočichů prochází mnohými filtry a pročišťovacími zařízeními. Používá se inverzní plazmolýza. Mořská voda se pod silným tlakem protlačuje umělohmotnými membránami, až dojde k oddělení vody a solí. Droboučké vodní molekuly protečou filtry, zatímco větší solné molekuly ne. Asi po 90 minutách se už může voda pumpovat do vodovodních kohoutků v Tel Avivu. Za hodinu produkuje zařízení 26 milionů litrů vody. Víc než dost pro celou oblast metropole. Výhoda takového zpracování mořské vody je v tom, že je jí vždy dostatek. Nevýhodou je velká spotřeba elektrického proudu. Nevyřešeným problémem zůstávají hromady soli. Hledá se řešení pro její průmyslové využití. Momentálně se sůl zase odvádí potrubím do moře, kde se 2 kilometry od břehu ve 20-metrové hloubce pumpuje zpět. Do roku 2020 má podle plánu izraelské vlády všechna pitná voda v Izraeli pocházet z ocelovacích zařízení. Izraelské technologie na zpracování vody by se mohly stát příkladem pro další země. Jsou ovšem velmi drahé. Ocelovací stanice Sorek stála víc než 550 milionů euro. Děkujeme všem, kteří jste svými finančními dary toto vysílání umožnili. Číslo účtu, které vidíte na obrazovce, je pro ty z vás, kteří chcete tento pořad podpořit. Tento projekt je financován výhradně z darů diváků. To vy rozhodujete o tom, zda bude tento projekt pokračovat. Pokud chcete tento pořad podpořit, přispějte prosím na číslo účtu 107 44 20 43 02 67/0100. Variabilní symbol 111. Za jakýkoliv příspěvek děkujeme. Více se dozvíte na www.wilberforce.cz psáno s dvojitým V.